chcete se vyjádřit k obsahu obžaloby? Vy vidíte osm mrtvých těl? Já taky vidím osm mrtvých těl. Nebo 8×10 mrtvých těl. Ale co je to za lidi? Jsou to takzvaní Prügelknabe? Ne. Já jsem Prügelknabe. A chci vás nyní požádat, abyste si takové lidi nepěstovali. Když je nebudete pěstovat, nebudou myslet jako já, tak neudělají to, co jsem udělala já. Dokážete vyjádřit česky, co slovo Prügelknabe znamená? Otloukánek. Dnešní lidé nejsou humánní. Ke mně se tak nechovali. Ani k jiným Prügelknabům. Udělal jsem to z pomstychtivosti. A aby se zabránilo dalším takovým případům. Potenciálních vrahů, jako jsem já, je víc. Nemají ale odvahu to udělat. Chci, aby se projevil větší zájem o lidi mého druhu. Představuji si, že byste mohli udělat nějaké opatření, aby se už takovéto případy neděly. Pokud také nechcete zemřít na chodníku. Nebo jinde rukou Prügelknabe, který to udělá právem vašeho práva. Nebo právem vašeho nepráva. Měla jsem možnost zabít sebe a odstranit problémy, které vám vyplývají z toho odstavit otloukánky. Chtěla bych říct, že vy jako lidé jste mě k tomu nepřímo donutili. Nemohli jste si myslet, že se sama někde zabiju bokem. Pokud jde o budoucno, takovéto jednání je pro mě neopakovatelné. Nakonec poukazuji na to, že jsem se ke spáchanému činu přiznala. Na závěr žádám, aby mi byl uložen trest smrti. Hlavně líčení se přerušuje za účelem v závěrečném porady. Obžalované nebyla shledána žádná polehčující okolnost. Vzhledem k uvedeným okolnostem byl obžalované uložen trest smrti. Proti rozsudku je možno podat odvolání. Chce se obžalovaná vyjádřit k rozsudku? Upozorňujem na to, že duševný stav obžalované Hepnárové je taký, že skutočne nie je zodpovedná za spôsob, akým odpovie. Je to teda môj osobný názor. Chtěla bych vyslovit poděkování soudu a všem lidem za budoucí tolerování sebe samých a všech Prügelknabů. Potom bych chtěla říct, že se neodvolám a odvolávat nebudu.